Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek na svobodném vysílači, posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice, aneb Open Society Summer s Georgem Serešem, grandiozní léto, aneb od dotací ke grantům, nebo jak jsem to přesně nazval v tom programu, je takový dlouhý, komplikovaný název, nebo další komplikovaný název, ale abychom vystihli trošku humorně, o čem právě tyto všechny epizody monografie budou pojednávat. Monografie se samozřejmě týkají George Sereše, jeho mapování aktivit po celém světě, což samozřejmě potom zasazuju, tak on zasahuje nás všechny, ale my to potom zasazujeme následně do mezinárodního kontextu právě toho, co se děje, koláče toho, co se děje a jakým způsobem působí jedna z větví, největších větví neziskového sektoru, ovládaná jedním v podstatě, ano, jedním člověkem. V dnešní čtvrté epizodě této osmidílné monografie mapující aktivity George Sereše se půjdeme podívat na Ukrajinu. My jsme tu minulý týden doprobrali Slovensko, potom jsme se podívali na Balkán, to bylo velmi zajímavé, velmi inspirativní, tam jsme se vylíčili, vykreslili přesně na určitých částkách a aktivitách, událostech, jakým způsobem tam docházelo k tomu, že se začalo odehrávat to, co se na Balkáně odehrávalo v rámci neziskového sektoru George Sereše od roku 1991 v Srbsku, jakým způsobem to potom eskalovalo, degradovalo, nebo spíše gradovalo, degradovaní byli jiní jedinci, ale tato situace eskalovala, gradovala do válečných konfliktů, jakým způsobem to bylo kolem nezávislosti Kosova, kdo podporoval občanské skupiny v Kosovu a tak podobně. Podívali jsme se také na Gruzii pana Saakašviliho a nyní Margvelašviliho, což je student nebo spíše absolvent Středoevropské univerzity v Budapešti, George Sereše, než se tady přestěhuje do Berlína, to znamená, že ty spojitosti tam jsou velmi jasné. Studentská hnutí jsme tu probrali, ať v Srbsku se jednalo o studentské hnutí Odpor, v Gruzii zase o Kmara a na Ukrajině to bude Pora, to si ještě právě povíme dnes. Když se pozastavíme tedy na Ukrajině, tak tady od počátku 90. let působí Serešova nadace Mezinárodní obrody, International Renaissance Foundation, se sídlem v Kyjevě. A ta bohatě sponzoruje mnohé ukrajinské nevládní organizace, kulturní a akademické instituce, vydavatelství a jiné organizace podobného typu. A třeba jeden z dokumentů uveřejněných VC Links, což je jakási americká obdoba WikiLeaks, DC Links. Ten dokument se jmenuje IRF Ukraine Budget 2014 a obsahuje přesný výpis rozpočtu této organizace a mimo jiné se v něm vydělují finanční prostředky na školení ukrajinských soudců a advokátů. Takže tohle nám dává celkem realistický obraz, do kterého můžeme nahlédnout, jakým způsobem probíhá zákulisní ovlivňování zemí, v tomto případě Ukrajiny. Podívejme se ale hlouběji do historie, jakým způsobem docházelo k vývoji ukrajinské politické scény v souladu s doktrínou americké politiky na ose ovlivňování ukrajinských voleb sítí neziskovek George Sereše. Prezidentské volby na Ukrajině v listopadu 2004 poskytly americké a západoevropským vládám další příležitost usilovat o vliv a politické přeorientování východní Evropy od jejího sovětského odkazu. Favoritem Spojených států amerických a Evropské unie byl tehdy Viktor Juščenko. To si vzpomínáme, oranžová revoluce. Jehož Spojené státy a jejich evropští spojenci viděli, jak přivádí Ukrajinu do NATO a jak přijímá hlavní program Světové obchodní organizace World Trade Organization. Viktor Juščenko byl ředitelem ukrajinské centrální banky z počátku 90. let a ještě si Viktor Juščenko v roce 98 vzal americkou manželku Catherine, která pracovala v Reaganově správě ještě v 80. letech. Takže si dokážeme představit, jak Viktor Juščenko s nadšením sledoval program strukturálních reform Mezinárodního měnového fondu. Ekonomická restrukturalizace na Ukrajině vedla k divoké inflaci cen místních komodit a služeb, prudkému snížení reálných mezd a poklesu celkového bohatství ekonomiky, což uvrhl Ukrajince do rapidního schudnutí. Juščenkovým rivalem na prezidentství byl premiér Viktor Janukovič, kandidát podporovaný odcházejícím prezidentem Kučmou a ruským prezidentem Vladimírem Putinem. Bavíme se stále o roku 2004. Ale ministerstvo zahraničí ho považovalo za úplatného a nepřijatelného a vyhrožovalo sankcemi, kdyby ukradl volby.
Několik agentur vlády Spojených států amerických spolu se soukromými organizacemi, včetně National Democratic Institute, Národní demokratický institut a International Republican Institute, čili Mezinárodní republikánský institut a Serešovy nadace Mezinárodní obrody, jak jsem je zmínil hned na začátku, když jsme začali probírat Ukrajinu, International Renaissance Foundation, přispěli na Juščenkovu kampaň miliony dolarů. A ve stejné době se představenstvo americké firmy pro styk s veřejností Rock Creek Creative pochlubilo, že vytvořilo webovou stránku pro kandidáta Spojených států Evropské unie Viktora Juščenka, která sloužila prý jako virtuální náměstí svobody pro demokratické hnutí na Ukrajině. Opět, náměstí svobody, Kresčak, Ukrajina 2014, takový předvoj v roce 2004, zajímavé metafory nebo zajímavé předoznačení těch vývojových záležitostí, které potom následně probíhaly na Ukrajině. Na podporu Viktora Juščenka je spojily německé nadace Konráda Adenauera a nadace Friedricha Elberta a Evropská lidová strana Křesťanští demokraté. Bushova vláda tehdy v roce 2004 vyslala do Kyjeva se značnou ironií jako emisary pro spravedlivé volby bývalého prezidenta a ředitele CIA George Bushe staršího a bývalého ministra zahraničí Henryho Kissingera. Dobře známého pro destabilizační činnost v jihovýchodní Asii a Latinské Americe. Spojené státy i Evropská unie financovaly předvolební a závěrečný průzkum pro Viktora Juščenka, předem definující Janukovyčevo vítězství jako nespravedlivé volby. Americké advokátní sdružení American Bar Association, ledově klidné nad tak zjevnou podujatostí případu, napomáhalo školení ukrajinských soudců, včetně 5 soudců nejvyššího soudu na Ukrajině, kteří zvrátili výsledky listopadového hlasování a vyzvali k novým volbám. Vzpomínáme si na rok 2001, kdy opět soudci, nejvyšší soudci ve Spojených státech přiřkli vítězství George Bushovi nad Alem Gorem. Zajímavé paralely. O 3 roky později se totéž odehrávalo na Ukrajině. Opět s doporučením Spojených států amerických a nejvyšších soudců na Ukrajině, kteří byli vyškoleni. A stejně jako v Jugoslávii a v Gruzii, hybnou silou za Západem podporovaným opozičním kandidátem Juščenkem na Ukrajině bylo Západem placené studentské hnutí s názvem Pora. Skutečně nebylo tajemstvím, že vůdcové srbského odporu a gruzínského hnutí Kmara byli dosazeni, aby poskytli taktické školení aktivistům Pory na Ukrajině. Tedy gruzínské hnutí Kmara poskytlo taktické školení ukrajinskému hnutí Pora. Kmara v Gruzii, Pora na Ukrajině, odpor v Srbsku. 3 studentská aktivistická hnutí, která prováděla diverzní činnost, rozvratnou činnost, úplně ve všech 3 zemích stejnou, jako přes kopírák. A máme tu dále 3 prominentní spolitizované nevládní organizace na Ukrajině. Mezinárodní středisko politických studií, oblastní školící středisko západní Ukrajiny a středisko pro politické a právní reformy. Tyto 3 organizace byly viditelně napojeny na Viktora Juščenka. Podle Rona Paula, republikána ve sněmovně reprezentantů z Bushova domovského Texasu, to první středisko financoval George Soros. Jednalo se o to Mezinárodní středisko politických studií. A obě další střediska potom financovala vláda Spojených států. Šlo o oblastní školící středisko západní Ukrajiny a středisko pro politické a právní reformy. Miliony dolarů na ukrajinské volby také přitékaly z USAID přes iniciativu pro polsko-americko-ukrajinskou spolupráci Poland-American-Ukraine Cooperation Initiative, kterou provozuje soukromá organizace Freedom House, opět napojené na americký kongres. Přímé spojnice této a četných dalších formálních politických reformních skupin na Viktora Juščenka jsou značně viditelné. Ačkoliv vláda Spojených států a nevládní organizace udělali spoustu rámusu kolem údajného volebního podvodu na Janukovyčově straně, volební manipulace na Juščenkově nakloněné západní Ukrajině nebyly o nic méně nápadné. V létě 2006, uprostřed vládní krize, byl Juščenko nucen požádat Viktora Janukoviče, marionetu napojenou na proamerické struktury,
aby nastoupil jako předseda vlády. Přesuňme se o zhruba 10 nebo 8 let později na rok 2014. Po dalším Majdanu v roce 2014 a nastolení vlády Petra Porošenka na Ukrajině se investice George Sereše vyplácejí přesně podle vzoru protřelého a ostříleného spekulanta. Bývalý šéf administrativy ukrajinského prezidenta Boris Složkin totiž v srpnu 2016 pozval do Národní investiční rady Ukrajiny řadu známých zahraničních investorů, mimo jiné amerického miliardáře George Sereše. Takže George Sereš má nyní přístup z první ruky do procesů, které budou probíhat na Ukrajině. Ke všem reformám, ke všem vypisovaným investicím, ke všem obchodům, k veškerému biznisu v jednotlivých hospodářských odvětvích Ukrajiny. To je jako vpustit lišku do kurníku. Ale George Sereš pokračuje dále, protože si své investice spekulace potřebuje řádně pojistit. Třeba, že je vesměs lakomý a nejprve nechá vlády nejprve investovat do nestabilní země a když zjistí, že se vývoj ubírá předem určeným směrem, teprve potom George Sereš začne investovat do daného regionu. Vezměme si například asociační dohodu Evropské unie s Ukrajinou, kdy se konalo v Holandsku referendum o této otázce 6. dubna 2016. A protože George Sereš vydatně investoval do Ukrajiny, potřeboval, aby se mu spekulace vyplatily a rozmnožily. Proto vyčlenil více než 200 tisíc euro na provedení agitační práce na podporu této ratifikace dohody Evropské unie s Ukrajinou. Dokonce zástupce holandské organizace Hlasujte za Nizozemí, která vystupovala za ratifikaci smlouvy s Ukrajinou, Joshua Livestrong, oficiálně potvrdil, že obdržel peníze od Serešova fondu, Open Society Foundation. No řekněte, nevyplatila se mu spekulace na Ukrajině, kterou jsem nyní přesně architektonicky popsal. Mimochodem skupina Kyberberkut v roce 2015 zveřejnila korespondenci George Sereše s ukrajinským premiérem Petrem Porošenkem. A je to tedy síla. George Sereš ve svých dopisech tvrdil, že Spojené státy musí poskytnout Ukrajině smrtící zbraně a tajně trénovat ukrajinské vojáky v zahraničí, například na území Rumunska. Kromě toho by měli podle George Sereše americký generál Wesley Clark, známá to firma z Balkánu, a polský generál Waldemar Skřipčak pomoci Petru Porošenkovi najít způsob, jak obnovit bojeschopnost ukrajinské armády v podmínkách minských dohod. A kromě toho George Sereš v této korespondenci uvedl, že Evropská komise by podle jeho názoru měla věnovat Ukrajině každoročně 1 miliardu dolarů. George Sereš sice poskytl rozhovor pro rakouský deník Der Standard o tom, že by byl ochoten investovat 1 miliardu dolarů do ukrajinského hospodářství za podmínky, že západní země pohodou rozšířit sféru soukromých investic v této zemi. Jednoduše je ochoten investovat, ale pokud si bude jistý, že se tyto investice mnohonásobně vyplatí a vrátí. Což mají zajistit západní země, respektive Evropská unie, která má podle Sereše každoročně poskytnout Ukrajině 1 miliardu dolarů. Nebo na počátku roku 2015 George Sereš prohlásil, že Ukrajina potřebuje finanční pomoc Západu ve výši 50 miliard dolarů. Rozumíte, podpora Západu, tedy nejprve vlády Evropské unie a Spojených států amerických si budou pálit prsty, vysolí balík, protože si ostřílený a prohnaný spekulant George Sereš není jistý návratností těchto investic. Takže v případě neúspěchu by vykrváceli západní vlády, tedy my, nikoli George Sereš. Ale když je přeměna režimu dostatečně ustabilizovaná, teprve pak je George Sereš ochoten investovat. Hezké, že? Úlisný a slizký jako hadice od septiku. Ať to zacáluje nikdo jiný. Ideálně Západ, ověnčený žvásty o svobodě, o demokracii. George Sereš zůstane hezky v pozadí a skočí do procesu v okamžiku, kdy si je jistý návratností jeho investice. Kromě George Sereše na Ukrajině samozřejmě tvrdě operují americké neziskovky vedle různých takzvaných chudožníků jako Člověk v tísni a vedle Freedom House, který jsem zmínil. Na Ukrajině operují tvrdě americké organizace, například American Council of the United States, Atlantický výbor, mimochodem Atlantic Council, Atlantická rada, tato lobbystická organizace se podílela na přípravě projektu
TTIP, tedy projektu obchodní unie mezi Spojenými státy a Evropou. Například Raid Saleh, člověk, který řídí operace britských bílých přilep v Sýrii, než je vypakovali, má vypěstované úzké vazby na saudsko-arabskou královskou rodinu. A tento Raid Saleh převzal medaily právě od této Atlantické rady. To, abychom věděli, co jsou zač, pokud jsme neposlouchali, no pokud nečteme třeba Aeronet, a pokud jsme neposlouchali americké think tanky a instituty, také dva nebo tři díly, které jsem měl tady a popisoval jsem ty nejpřednější, nejzákladnější americké think tanky a instituty působící v České republice. Popisoval jsem tu masivní zbrojařské kontrakty západních zemí se Saudskou Arábií nebo firmu Carlyle Group s poradcem Georgem W. Bushem, do které mohutně investovala saudská rodina Bin Ládinů. Nyní americká Atlantická rada předává medaily člověku, který má úzké napojení na saudskou rodinu. Skládejme si ty věci do souvislostí. To přímo leží na chodníku. Jenom se pro ty informace sehnout a umět si je složit dohromady a pečlivě třídit. Členem Atlantické rady je například Matthew Burroughs. A tato Atlantická rada je financovaná fondy bratří Rockefellerů, Rockefeller Brothers Fund. A tato Atlantická rada lobovala za dosazení Arsenia Yatsenyuka do funkce bývalého premiéra Ukrajiny. Další organizací, která působí na Ukrajině, je German Marshall Funds of the United States, Marshallovy fondy Spojených států. Tento fond je spoluautorem a navrhovatelem ekonomické části dohody TTIP a slouží jako jedna z nejsilnějších skupin prosazování TTIP. A velmi silně se aktivizuje právě na Ukrajině ve věci privatizace dolů a hutních závodů. A mimochodem, jak Atlantická rada, tak i Marshallovy fondy sponzorují český Pražský institut bezpečnostních studií, Prague Security Studies Institute. Nezapomínejme na to. Dále na Ukrajině operuje nechválně známá National Endowment for Democracy, Národní nadace pro demokracii, financovaná americkým kongresem. Hovořil jsem o tom také obšírně v trojdílné sérii, ve které jsem mapoval americké think tanky, nadace a instituty v České republice. A jenom abychom si prostě ty věci opět utřídili do souvislostí. Tady projekt na Ukrajině, zajišťovaný a financovaný Národní nadací pro demokracii s přímým napojením na americký kongres, tak si tu ocitujeme třeba název projektu Rozvoj zručnosti nezávislých médií, organizace Polish Czech Slovak Solidarity Foundation, organizace Polské, České a Slovenské solidarity. Vůbec jsem netušil o existenci takovéto organizace. A v podstatě jde o 20 mediálních praktikantů, nebo šlo o 20 mediálních praktikantů z Ukrajiny, kteří absolvovali studijní návštěvu v Polsku, prohlédli si vybrané televize, vybrané rádia, vybrané noviny, respektive nakladatelství a obeznámili se s prací, kterou tu jejich polští nezávislí kolegové vykonávali, aby těchto 20 ukrajinských mediálních praktikantů vidělo v praxi, jak se buduje evropská demokracie. Ten projekt proběhl v roce 2014 za $46,850, zhruba 1 124 000 korun. Takto si budují správně myslící kádry, které učí, jak mají myslet, co si mají myslet a jak v souladu s tímto myšlením mají zpracovávat i ukrajinské veřejné mínění k tomu, aby byli takzvaně mediálně gramotní, jak se dnes říká. Aby si mysleli to, co si myslí i tito studenti, kteří budou do těch správných médií instalovaní. A pak teprve Ukrajina dosáhne té správné demokracie, protože Ukrajinci si sice můžou myslet, co chtějí, ale nejdříve jim to tito angažovaní studenti předem řeknou. A pokud se bude to myšlení Ukrajinců shodovat s myšlením těchto studentů, potom bude všechno tak, jak má být. A k tomu, aby si správně vybrali Ukrajinci ve volbách ty správně myslící politiky, k tomu slouží další projekty. Mám tu třeba smlouvu organizace Transparency International Česká republika. Jednalo se o projekt Transparentnost financování politických stran v roce 2014. V tomto případě Česká státní pokladna zaplatila České Transparency International, aby hlídala financování politických stran na Ukrajině. Jednalo se o spolupráci s Transparency International Ukrajina, Egorov Street 17, Kirovohrad. Vidíme, jak se neziskovky vždy nahrnou do těch zemí, ve kterých vznikne určité mocenské vákuum.
aby tam zasekli své drápy, zakořenili a uchopili mocenské ovlivňování, které budou držet v pevném stisku, úchopu, sevření. Na Ukrajině je to úplně nádherně vidět. Ukraine Renaissance Foundation, ukrajinská obrodná organizace George Sereše, Freedom House, Národní darce pro demokracii, Mezinárodní republikánský institut, Národní demokratický institut, Člověk v tísni, Atlantická rada, Marshallovy fondy a nebo Transparency International CR. A mnoho dalších, na to tu není čas. Stejně jako se to dělo v zemích bývalé Jugoslávie. Úplně stejný proces se odehrává i na Ukrajině, dochází k oslabení lokálních pronárodních vlád, struktur, které je vytlačované nadnárodními skupinami globalizovaných kosmopolitních, multikulturních, neoliberálních struktur, sítě elit a ihned do bývalé Jugoslávie, stejně jako na Ukrajinu, byly vrženy masivní finanční prostředky těchto systémových nadnárodních neziskovek s tím též cílem v souladu s danými globalizovanými směry. Úplně nádherně krásně průhledné procesy jako přes kopírák. A samozřejmě Mezinárodní měnový fond Evropské unie, Rozvojová banka, Světová banka, my vám půjčíme na rozvoj, zadlužte se u nás na 100, na 200 let dopředu a už je mají geniálně zaháčkované. Vzpomínáme si, jak jsem mluvil o hospodářství bývalé Jugoslávie a neziskovkách, které tu začaly operovat. A v souvislosti s NATO stačí se podívat na instalované figury, které předem absolvovaly americké školení a měly jasné zadání. Bývalý dánský premiér Anders Fogh Rasmussen absolvoval americký vládní program International Visitors Leadership v roce 1982. Osoby, které absolvovaly tento program, jsem rozebíral na Svobodném vysílači ve stejnojmenném pořadu, mimochodem. Mělo to tuším dva díly, ano, dva díly to mělo. A poté se stal Anders Fogh Rasmussen generálním tajemníkem NATO. A nakonec se Anders Fogh Rasmussen stal poradcem ukrajinského prezidenta Petra Porošenka, aby dohlédl na restrukturalizaci ukrajinské armády, aby byla transformovaná pro vstup do NATO. Stačí sledovat personální obsazování klíčových pozic a lecos se nám složí dohromady. Vyvstanou křišťálové vazby a souvislosti. Není třeba vyvíjet a rozvíjet nějaké dlouhosáhlé, mnohovrstvé, komplikované analýzy, já nevím co všechno. Tam stačí opravdu si vykreslit personální vazby, propojení a člověku to docvakne. To je úplně nejlepší postupovat na money trail, to znamená stopa peněz a stopa osob. To je úplně nejlepší a to nás oprostí od jakýchkoliv náznaků anebo sklouzávání k určitým mlhavým teoriím, které nemůžeme potvrdit, nemůžeme doložit. Ta personální propojení, to je úplně geniální možnost, jakým způsobem si tyto vazby vykreslovat. Na Svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše s postupem po vybraných zemích, které následně spojují a zasazují do rámce mezinárodního kontextu architektonických struktur sítě jeho neziskovek, nadací a organizací, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Na Svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše s postupem po vybraných zemích, které následně spojují a zasazují do rámce mezinárodního kontextu sítě jeho neziskovek, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Informace o Ukrajině je samozřejmě třeba pečlivě monitorovat a filtrovat na evropských médiích tak, aby se na Ukrajině informovalo v souladu s přáním podporovatelů kyjevské vlády Petra Porošenka, aby náhodou lidé nezačali sympatizovat s východními republikami, Luhanskem a Doněckem. Proto tu opět máme National Endowment for Democracy, Národní daraci pro demokracii, napojené na americký kongres a projekt s názvem Monitoring dezinformace v evropském mediálním prostoru, organizace GlobSec. A v tomto projektu se podporuje vědomí o manipulacích a dezinformacích nezávislých médií. Tato organizace GlobSec, samozřejmě z hrazeného fondu National Endowment for Democracy, Národní daraci pro demokracii, této organizace napojené na americký kongres, tak tento GlobSec sledoval média na Slovensku, v Maďarsku a v České republice, aby identifikoval a zveřejnil úmyslné dezinformace. A v působení proti těmto dezinformacím GlobSec analyzoval a distribuoval objektivní rozbor pokračujícího ruského konfliktu a alternativní ruské narratismy. Slyšíte dobře, alternativní ruské narratismy. To je neuvěřitelné.
Obrázek si můžeme utvořit sami. Projekt proběhl v roce 2015 za $69,492. To znamená zhruba 1,667,000 korun českých. Tato organizace Globsec prováděla hned dvakrát úplně tentýž projekt, znovu o rok později, čili v roce 2016, první projekt za $22,582, 542,000 korun zhruba, a druhý za $72,936, 1,750,000 korun. To se ale netýká pouze prostoru zemí V4, ale i západní Evropy. Ocitujme si projekt, kterým George Sereš ovlivňoval veřejné mínění právě v Holandsku, které jsem zmínil. Název projektu Každý hlas musí být slyšet. Volby v Holandsku 2014. Popis projektu, a teď poslouchejte. Tento projekt usiluje o zvýšení účasti nedostatečně zastoupených skupin v politickém procesu, obzvláště migrantů, žen a muslimů. Projekt bude uskutečněn třemi místními organizacemi. V rotterdamské oblasti SPIOR, platforma pro islámské organizace, která sdružuje 66 mešit a další místní muslimské organizace, bude spolupracovat s Dona Daria, odborným střediskem pro ženskou emancipaci v Rotterdamu, a PBR, zastřešující organizaci pro místní migrantské organizace v dané oblasti v kampani vedené na úrovni komunit a informačních setkání tváří v tvář. A tento projekt má také konkrétní zaměření na mládež a ženy ze Surinamu. Surinam, jedna z menších latinskoamerických zemí, Jižní Amerika. Tak takovéto a podobné projekty v koordinaci s migrantskými a muslimskými organizacemi jsou prováděny nejen v Holandsku, ale i v ostatních členských státech Evropské unie. K tomu potom časem dojdeme. To je opravdu síla, že? Pojďme se nyní podívat do Ruska. V lednu 2015 George Sereš prohlásil: Evropa se musí probudit a uznat, že je vystavená útokům Ruska. V tomto případě je nutné doplnit, nebo je dobré doplnit, že sledujeme velmi paranoidní, až řekli bychom patologickou nenávist George Sereše nejen ke státu Izrael, k tomu se dostaneme také, možná spíše v příštím díle, ale i patologickou nenávist a paranoji k Rusku. V jiném interview zase George Sereš žehral na to, že si ruská vláda demokratické principy, o které usiluje, neosvojila a svou moc založila na bohatých nerostných zdrojích. Rozumíme, Rusko odmítlo zhrzeného George Sereše díky tomu, že má prostředky, jak tomu čelit. Možná bychom se měli zeptat, na jakých nerostných zdrojích a bohatství zbohatl on sám, George Sereš, na území bývalé Jugoslávie. To ale pozor, to bylo na základě demokratických principů a tržních mechanismů. Nejprve se NATO rozhodlo demokraticky Srbsko vybombardovat a následně tu nastaly tržní mechanismy, ke kterým se dostal samozřejmě náhodou také George Sereš. Do těch ruských se nedostal, tak proto je to špatně. Tam nevyznávají demokratické principy. Ale do jugoslávských se dostal, proto je to správně. To vám potvrdí i bývalá smíchovská rodačka Jana Marie Korbelová, později známá jako Madeleine Albrightová, která se proslavila svým legendárním výrokem o tom, že přírodní bohatství Sibiře nespravedlivě patří pouze Rusku. Doufám, že jste to pochopili, protože pokud ne, nevyznáváte demokratické principy a maříte práci George Sereše a celé sítě neziskovek. Uvědomujete si to, milí posluchači. Představte si, oni do vás napumpují tolik stovek milionů a ono to nefunguje. Jste mediálně negramotní. Já nebudu sprostý, ale to jednoho skutečně nasere, že? Stejně třeba jako v Bělorusku, kde musel George Sereš zavřít krám, zavřít kancelář místní Open Society Foundation, protože Lukašenkův režim začal trestní stíhání vůči několika představitelům a udělil pokuty ve výši $3 milionů. Běloruská pobočka Open Society Foundations od roku 1994 v Bělorusku utratila přes $13 milionů a nakonec musel zavřít krám. Proto se stal Lukašenko démonem v západních médiích. Referoval o tom třeba Judith Miller v New York Times ohledně George Sereše v Bělorusku a tak dále. Ale pojďme se podrobně podívat na Rusko. V prvním pilotním díle této osmidílné série monografie mapující aktivity George Sereše jsem prozradil, že George Sereš ještě dlouhá desetiletí zpět, kromě polské solidarity například Adama Michnika a československé charty 77, finančně podporoval také sovětského fyzika Andreje Dmitrijeviče Sacharova.
Hovořil jsem tady o režimech, které prošly zvraty a turbulencemi za mohutné asistence a přispění sítí neziskovek napojených na finanční fondy a zdroje George Sereše. A Ruská federace samozřejmě tohle všechno velmi pečlivě sledovala a bedlivě vyhodnocovala. A nakonec přistoupila k jedinému možnému řešení, k jedinému možnému kroku. V roce 2015 samotná Ruská federace činnost Serešových organizací na svém území zakázala a mluvčí generálního ruského prokurátora Marina Grydněva uvedla, že bylo zjištěno, že aktivita Open Society Foundations a nadací Open Society Institute vyvíjí aktivity, které ohrožují základy ruského ústavního systému a bezpečnost státu. Takže Rusko včas rozpoznalo toto hrozící nebezpečí a učinilo ráznou přítrž, podobně jako Viktor Orbán v Maďarsku. Jenže tuto tvrdou přísnou novelu obcházejí sami představitelé neziskovek v Rusku, kdy si třeba jednatel ruské neziskovky vezme půjčku na západě v západní bance, kterou garantuje americká neziskovka, a dotyčný jednatel ruské neziskovky obdrží mezinárodní platební kartu Visa nebo Mastercard a přes tu kartu potom čerpá v Rusku úvěr svým jménem. A tyhle úvěrové peníze potom jako fyzická osoba poskytuje své ruské neziskovce jako vklad. Nejedná se tedy o půjčku v tom pravém slova smyslu, ale o dluh. A tento dluh splácí jako fyzická osoba dané neziskovce v Rusku. To znamená, jsou tu nástroje a mechanismy, jakým způsobem tohle obcházet v Rusku. A také bychom neměli zapomínat na opoziční list Jakutský večerník. To je taky další docela zajímavá samostatná kapitola, protože Jakutský večerník mezi lety 2003 až 2014 přijímal soustavnou podporu od americké rozvojové agentury USAID pod křídlem jiné americké neziskové organizace s názvem Eurasia Foundations, Eurasia Foundations. A členové redakce Jakutského večerníku si na západě nabrali tyto úvěry, dluhy, a tato americká neziskovka Eurasia Foundations v Rusku provozuje program s názvem Russian Independent Print Media Program, který ovládá desítky novin a serverů v celkem 66 městech a regionech Ruské federace. Tedy, abychom si to zrekapitulovali. Russian Independent Print Media Program financuje Eurasia Foundations, tato obří mezinárodní neziskovka, a touto cestou mají vliv na tvorbu veřejného opozičního mínění v Rusku. Tato Eurasia Foundations je skutečně první liga těch top amerických elit. Najdeme tu například Madeleine Albrightovou, stará známá, a stará známá doslova. Už jsme se o ní zmínili jako ministryni zahraničních věcí Spojených států, která stála u zrodu ICTY, což byl Mezinárodní soudní tribunál pro bývalou Jugoslávii. Mimochodem, taková informace, která zůstala možná mnohým z nás nepovšimnutá v souvislosti s kauzou Lithium. Strategickým partnerem Janečkovy cínovecké deponie měla údajně být Albright Stone Bridge Group, patřící Madeleine Albrightové, která si mapovala prostor, protože Janeček sám neměl dostatečný kapitál, kterým by pokryl samotnou povrchovou těžbu hlušiny na Cínovci. Mimochodem, Madeleine Albrightová je rovněž členkou Rockefellerova výboru zahraničních vztahů Council on Foreign Relations a objevilý člen Rockefellerovy trilaterální komise a rovněž člen tohoto stejného výboru zahraničních vztahů Zbigněv Břežinský. V Eurasia Foundations figuruje třeba také bývalý personální šéf Reaganovy administrativy James Baker. Vzpomínáme si na Catherine, manželku Viktora Juščenka, který byl propagovaný Západem v Ukrajině, která také sloužila v Reaganově administrativě. Opět, skládejme si to všechno dohromady. Pak třeba Matthew Barrows, toho jsem tu zmínil, z ostře proti ruského atlantického výboru Atlantic Council, například Raj Saleh, člověk, který řídí operace britských bílých přilep v Sýrii, než se zdekovali ze Sýrie, má vypěstované úzké vazby na saudsko-arabskou královskou rodinu. A tento Raj Saleh převzal medaily právě od této Atlantické rady. Mimochodem, tato lobbystická organizace Atlantic Council se podílela na přípravě projektu TTIP, tedy projektu obchodní unie mezi Spojenými státy a Evropou. A také lobovala za dosazení Arzenia Jaceňuka do funkce bývalého ukrajinského premiéra. Jejím členem je například Matthew Barrows a je financovaná fondy bratří Rockefellerů, Rockefeller Brothers Funds. Pak v této Eurasia Foundations figuruje třeba William Courtney, ředitel firmy strategických studií Rand Corporation,
Také jsou zajímaví sponzoři Eurasia Foundations, což je samozřejmě Evropská unie, pak finská ambasáda, ministerstvo zahraničí Finska, Dánska, Norska a Nizozemska a tak dále a tak dále. Ruská generální prokuratura vypracovala seznam nevládních organizací, kam byly zařazeny nadace, které nemohou být nadále akceptovány na území Ruské federace, protože představují hrozbu pro základy ústavního uspořádání Ruské federace a bezpečnost samotného státu. Do tohoto seznamu bylo zařazeno celkem 12 nadací. Open Society Foundations, dříve Institute, National Endowment for Democracy, klasika, Národní nadace pro demokracii, Mezinárodní republikánský institut, Národní institut pro demokracii, MacArthur Foundation, Freedom House, Charles Stewart Mott Foundation, Education for Democracy Foundation, East European Democratic Center, Ukrainian World Congress, Ukrainian World Congregated Council a Kremlin Field Mission on Human Rights. Na svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše s postupem po vybraných zemích, které následně spojují a zasazují do rámce mezinárodního kontextu architektonických struktur sítě jeho neziskovek, nadací a organizací, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Na svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše s postupem po vybraných zemích, které následně spojují a zasazují do rámce mezinárodního kontextu sítě jeho neziskovek, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Západ a zejména Spojené státy americké opakovaně obvinují Rusko z vněšování do voleb, případně podpory určitých kandidátů. Zejména Donald Trump v roce 2016. Pojďme se ale podívat, že je to přesně naopak. A jak se Západ, tak Spojené státy americké vměšovaly do ruské politiky už od dob Borise Jelcina. Spojené státy americké pomohly financovat volební kampaň Borise Jelcina v roce 1996 14 miliardami dolarů v půjčkách. Tehdejší německý kancléř Helmut Kohl přislíbil dalších 2,7 miliard dolarů a tehdejší francouzský premiér Alain Juppé přispěl Borisu Jelcinovi 392 miliony dolarů, vyplacených výhradně do ruské státní pokladny. V Jelcinově kampani pracovali utajeně američtí poradci George Gordon, Joe Shumate a Richard Dresner, kteří předtím operovali společně v guvernérské kampani Peta Wilsona v Kalifornii mimochodem. V rámci PR Borise Jelcina tito američtí poradci spolupracovali s člověkem jménem Stephen Moore, americký specialista na styk s veřejností a firma Video International, která produkovala reklamy v ruské televizi. A jeden z těchto tří amerických poradců v kampani Borise Jelcina, Richard Dresner, byl předtím obchodním partnerem kalifornského guvernéra Dicka Morrise a poradcem v někdejší guvernérské kampani Billa Clintona. Kalifornský guvernér Dick Morris byl dokonce Clintonovým hlavním politickým poradcem a ještě předtím pracoval pro konzervativní jižanské senátory Trenta Lotta a Jesseho Helmse. A mimochodem Jesse Helms byl spoluautorem Helms-Bartonova zákona o blokádě Kuby. A tento jižanský senátor Jesse Helms fungoval jako styčná osoba mezi Billem Clintonem a kalifornským guvernérem Dickem Morrisem. Jehož obchodním partnerem byl Richard Dresner, jeden z amerických poradců Jelcinovy volební kampaně. A druzí dva američtí poradci v Jelcinově kampani byli George Gordon a Joe Shumate. Byly to naprosto těsné, úzké vazby mezi americkými poradci v Moskvě s přímým napojením na prezidenta Billa Clintona, kdy se tito podíleli na volební kampani Borise Jelcina. Mimochodem personál té firmy Video International, která produkovala reklamy v ruské televizi nebo v ruských médiích na podporu Borise Jelcina, tak personál této firmy byl proškolený americkou propagační společností Ogilvy and Mirror, což je část celosvětového propagačního inzertního seskupení WPP. Mimochodem, taková odbočka, u zrodu české pobočky agentury Ogilvy stál Daniel Bartek. A Daniel Bartek potom dělal tajemníka Vítu Bártovi a později náměstka na ministerstvu dopravy Víta Bárty, když byl Vít Bárta z ministerstva dopravy sesazen. Následní ministr Pavel Dobeš Daniel Barteka odvolal,
Pavel Dobeš se zbavoval postupně dalších lidí, například Reného Poruby, někdejšího šéfa ředitelství silnic a dálnic, ale to bychom odbíhali příliš daleko. Potom se Daniel Bartek seznámil s Vítovým spolupracovníkem Michalem Morozem a Daniel Bartek potom pomáhal Robejškovým realistům, pomáhal v kampani do sněmovny 2017, poté měl na starosti propagaci kandidáta realistů Jiřího Hynka na prezidenta v roce 2018, tak Daniel Bartek také dlouho působil v této agentuře Ogilvy, ale to je jenom opravdu odbočka, že v podstatě je to celosvětová organizace a kdo je napojen na tuto firmu. Ale abychom se vrátili k té firmě Video International v Rusku, která mediálně zajišťovala podporu kampaně Borise Jelcina v rámci prezentace reklam kampaně, tak tuto Video International provozoval bývalý člen KGB Michail Margolev, který předtím strávil 5 let v amerických inzertních a propagačních agenturách. Vidíte, opět, zase další spojitosti, skládejme si to dohromady. Jak může člověk, o kterém se ví všeobecně, že pracoval v KGB, působit ve Spojených státech amerických tak dlouho a být školen, perfektně školen a kádrován pro reklamní kampaně v následujících 90. letech? Jak Američané pomáhají členům KGB se zorientovat? Michail Margolev se potom přidal k Putinovu týmu pro vztahy s veřejností ve volební kampani v roce 2000. Ale Michail Margolev byl školen ve Spojených státech amerických. Tehdy se stal senátorem ve federální radě legislativní horní komoře Ruska. Právě Michail Margolev, tento bývalý člen KGB. Tento bývalý příslušník KGB, který byl školen ve Spojených státech amerických. A další poradci blízcí Vladimíru Putinovi dostávali z první ruky náhledy do strategií a technik praxe amerických kampaní. Dalším členem představenstva firmy Video International byl Michail Lesin, který byl Putinovým tiskovým ministrem a byl také zakladatelem RT, Russia Today. A uděláme takový časový skok do roku 2015, kdy jsme zaznamenali zprávu, že tento člen Video International, tedy firmy, která prezentovala reklamy na podporu Borise Jelcina, která byla školena americkými poradci, tak člen této Video International, který byl zároveň i zakladatelem Russia Today, RT, Michail Lesin, byl na začátku listopadu 2015 nalezen v hotelovém pokoji mrtev. Příčina pravděpodobně srdeční infarkt. Ta událost se ale stala ve Washingtonu DC, kam byl vyslaný Putinem, aby jednal s představiteli Obamovy administrativy tehdy ohledně sestřelní letu 9268 nad Egyptem, Islámským státem. Navíc Michail Lesin byl tehdy pod ochranou Úřadu pro diplomatickou bezpečnost Spojených států amerických, BDS. Michail Lesin ve své poslední zprávě do Moskvy před svou smrtí popsal kontroverzní nesvárlivé setkání s představiteli Obamova režimu, kteří vyhrožovali Moskvě, aby se nepokoušela odvést do Ruska 2 zadržené americké kontraktory CIA z Jemenu. A tito 2 islámští kontraktoři CIA z Jemenu sestřelili tento let 9268 a dokonce se přihlásili k odpovědnosti za tento čin. Rusko by samozřejmě vytěžilo velmi citlivé a zranitelné informace na Spojené státy americké, která k islámští teroristé byli zároveň kontraktoři CIA. Což už tady mimochodem dost dlouho říkáme na alternativě, že 2 roky se Islámskému státu nic nestalo a najednou do Sýrie přilétlo Rusko a začaly se tam dít věci. A tady máme další nepřímý důkaz o tom, která k jemenští islámští aktivisté byli zároveň kontraktory CIA. A o tom právě jednal Michail Lesin ve Spojených státech, ve Washington DC. Takže to jsou docela zajímavé souvislosti, že? Michail Lesin, člen společnosti Video International, která mohutně podporovala Borise Jelcina v rámci reklamní kampaně v 90. letech, který byl tvrdě, nebo tato společnost byla tvrdě proškolená ve Spojených státech, jak vést tuto podpůrnou kampaň, tak zároveň byl členem Putinovy administrativy, zakladatelem Russia Today, RT, a byl nalezen mrtev ve Washingtonu DC. Američtí kampaňoví poradci také úzce spolupracovali s Jelcinovou dcerou a šéfkou kampaňových operací Tatianou Djačenkovou. V rámci kampaní využívali agenturu Burson Marsteller a další americké agentury specializující se na vztahy s veřejností. A tímto způsobem byly prováděny naprosto tvrdé zásahy a ovlivňování řízení výsledků voleb ve prospěch západem podporovaného Borise Jelcina. To je pravda.
západem podporovaného ve prospěch západem podporovaného Borise Jelcina. Toto je pravda o ovlivňování ruských voleb západními mocnostmi. Zatímco se hystericky vřeští o ruském strašidle, které má zasahovat do západních voleb, tak přesně to a mnohem více prováděl Západ tak, jak jsme si to popsali nyní. Tak, dáme si písničku a za chvíli se podívejme do Velké Británie. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu má zdraví Vítek, posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše. Na Svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše s postupem po vybraných zemích, které následně spojují a zasazují do rámce mezinárodního kontextu architektonických struktur sítě jeho neziskovek, nadací a organizací, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. A jak jsem před písničkou slíbil, půjdeme se podívat do Velké Británie. Ukázali jsme si události na Balkáně, tedy v Srbsku, v Bosně a Hercegovině, v Kosovu, v Makedonii, ale také v Gruzii, nebo na Ukrajině a v Ruské federaci. Tyto všechny takzvané revoluce, nazvěme to spíše řízené změny režimu, vykazují společné jednotné rysy, příznaky, kterých si nelze nepovšimnout. Občanské nepokoje, zpravidla iniciované z akademických kruhů, studentské nepokoje, jednotná mediální image, všímejme si těch společných univerzálních znaků, jednotná mediální image, kdy nám západní média ukážou, kdo je ten hodný a kdo ten zlý. Mimochodem, to je také vtipné, jak v případě krimigrantů do nás pumpují, že nemáme generalizovat, paušalizovat, zevšeobecňovat, že ne všichni krimigranti jsou zlí, ale když se jedná o nepohodlný režim, tak najednou ten celý nepohodlný režim je zlý, hnusný, ošklivý. Tady generalizování, paušalizování, zevšeobecňování nevadí. To je také vtipné, že? A dále tu máme, všimněte si, jednotné terminologie. Newspeak neziskovek, občanská společnost, lidská práva, menšiny. To jsou narratizmy, které se opakují a jsou používané jako bič k legitimizaci svržení nepohodlných režimů. Všímejte si, třeba nerespektuje občanskou společnost, to znamená neziskovky, nerespektuje neziskovky, nedovoluje, aby si neziskovky mohly v tom státě dělat, co chtějí. Pošlapává lidská práva, což znamená, že si nenechá online v přímém přenose svrhnout vládu od studentských hnutí, kde si z ulice, ponoukaných k této aktivitě, prostě vymáhá demokratické procesy voleb, nechce je přenést do pouličních demonstrací, nepokojů. A dál třeba neuznává menšiny. To je také jednotný narratismus těchto průvodních jevů. V překladu nepadá domdlob před homosexuály, cikány, muslimy. Všímejte si této rétoriky, která je používaná vůči nepohodlným režimům. Vždy jako přes kopírák. Proč? Protože právě tyto neziskovky, které používají tyto jednotné univerzální narrativy, tuto rétoriku, pak honem rychle naskáčou do těchto států, když se jim dílo podaří dokončit a nepohodlný režim svrhnout. Tady krásně vidíme přímé propojení s agendou neziskovek ke svržení nepohodlného režimu a následným působením těchto neziskovek v zemích, odkud byl díky jejich synchronizovanému postupu, vojenské disciplíny, rétorické kázni, řekněme, dokola drillovaných, opakovaných narrativech, tento nepohodlný režim vypuzen, svržen, odstraněn. Vždyť to je tak průhledné, když oholíme všechen ten mediální hukot, nános, rachot a rámus až na kost. Vždy nám zůstanou tyto naprosto jednotné mechanismy, nástroje, taktika, disciplína, strategie, postup pro svržení režimu. Můžeme si to nalinkovat jako na projektovém plátně, vykreslit si propracovanou architekturu takzvaných barevných revolucí, které následovaly v letech po sobě jdoucích. George Sereš je mistr ve vedení tématických nebo barevných revolucí, které se projevují nenásilnými akcemi, které nakonec vyústí v pouliční násilí. Byli jsme toho svědky v ulicích Tbilisi v Gruzii, růžová revoluce, v Damašku v Sýrii, v Káhiře v Egyptě, Karakasu ve Venezuele, Saná v Jemenu, v Biškeku v Kyrgyzstánu, tulipánová revoluce, nebo Kyjeva na Ukrajině, oranžová revoluce. A přidejme nově ještě duhové protestní akce v makedonské Skopje. Sám George Sereš ale nerozpracovává systém barevných revolucí. K tomu si najmul a angažoval k tomu určený tým spolupracovníků, koordinátorů těchto protestů, protože on sám tyto barevné revoluce nevymyslel.
ale najal si na to armádu spin doktorů, psychologů, sociálních inženýrů. Vzpomeňme si na období Velké Británie po referendu o Brexitu 23. června 2016. Koordinovaný útok na Libru a hlavní akcie, aby se podpořila hrůzná proroctví o tom, kam se bude řídit Velká Británie, která odmítne setrvat v Evropské unii. Masivní psychologický nátlak občanskými skupinami v Británii, to byla například avas.org, kterou financují nadace George Sereše, ti sbírali petice za vypsání druhého referenda ohledně Brexitu. A mimochodem, teď jsem si vzpomněl, dělejme si takovou mini odbočku z Británie do Itálie. Ta organizace avas.org, kterou jsem zmínil, patří k Serešem financovaným moveon.org. Například v roce 2009 získal Avas 250 tisíc dolarů od Open Society Institute, tehdy nyní Foundation. A v témže roce moveon.org udělil organizaci Avas 94 289 dolarů. To je jenom k totálnímu napojení skupin Avas a Move On na George Sereše. A americký vyšetřovatel v oblasti lidských práv a právník William Craddock odhalil, že několik neziskovek najímajících lodě pro pašování uprchlíků z Libye do Itálie je napojeno na George Sereše a jeho nadaci Open Society Foundation. Vedle Avas.org napojené na Serešovu MoveOn.org jde o neziskovku Save the Children, provozující loď Vos Hestia a Medicine Sans Frontiers, čili Lékaři bez hranic, provozující lodě Aquarius a Dignity, registrované v Panamě mimochodem. Ano, jde přesně o tu loď Aquarius, kterou odmítla italská vláda Ligy hnutí pěti hvězd a kterou přijala socialistická vláda Španělska, premiéra Sancheze. Tyto dvě mezinárodní neziskovky jsou napojené na MoveOn.org a Avas.org skrze Serešovu Open Society Foundation. Vidíme, a Avas.org, kromě napojení na neziskovky pašující uprchlíky z Libie do Itálie, ve Velké Británii provádí Avas masivní psychologický nátlak sbíráním podpisů pro petici na vypsání druhého referenda o Brexitu. Když si ty střípky informací skládáme dohromady, spatřujeme tady tu provázanost. Geniální provázanost na mezinárodní úrovni, kdy neomylně kráčíme po stopách George Sereše. Za A uvedl jsem teď Velkou Británii, kde skupina Avas.org, napojená na MoveOn.org, financované Georgem Serešem, vytváří psychologický nátlak na veřejnost sbíráním podpisů k vypsání druhého referenda o Brexitu. To je první stopa Avas, respektive MoveOn, George Sereše. Potom tu máme Itálii, kde působí Avas.org, napojená na Serešovu MoveOn.org, jde o neziskovku Save the Children, provozující loď Vos Hestia a Medicine Sans Frontiers, čili Lékaři bez hranic provozující lodě Aquarius a Dignity, registrované v Panamě. Další stopa Serešovi MoveOn.org v Itálii. Za C třeba máme tu osobu Ben Winkler, profesionální aktivista z platformy MoveOn.org, placené Georgem Serešem, spoluorganizoval protesty po zvolení Donalda Trumpa. Ano, to byly ty pouliční protesty po zvolení Donalda Trumpa v listopadu 2016. Opět MoveOn.org. Za D, Avas se angažuje v nátlaku na Francii, Německo a Velkou Británii už od roku 2011, aby uznali Palestinu jako platný stát v Organizaci spojených národů, v OSN. V Británii, v Itálii, ve Spojených státech, na Blízkém východě, všude se prolíná stopa Avas a Move On. Obě skupiny financované Georgem Serešem, prosazující buď stejný myšlenkový étos, nebo přímo se finančně podílejících na nasunování migrace do Evropy. Já se té nadaci nebo organizaci Move On, financované Georgem Serešem, budu věnovat v sekci Spojených států v rámci protestů proti zvolenému prezidentu Donaldu Trumpovi v listopadu 2016, kdy mám konkrétní důkazy o některých iniciátorech těchto protestů. Ben Winkler byl jedním z nich mimochodem na listině demokratů a organizací financovaných Georgem Serešem. Nicméně na to se podíváme v dalších dílech našeho osmidílného pořadu, naší osmidílné monografie, věnující se pokrývání aktivit George Sereše. Tedy nalaďte si svobodný vysílač, příště doprobereme Velkou Británii, to bude velmi zajímavé, podíváme se také na Španělsko, kde v souvislosti s nezávislostí Katalánska George Sereš zanechal velmi důkladný otisk svého působení
a potom se podíváme na Spojené státy a také na Blízký východ. To bude tvořit velmi podstatnou stěžejní část kapitoly monografie mapující aktivity George Sereše. Takže budeme rádi, když tyto pořady budete sdílet na sociálních sítích nebo posílat e-maily vašim přátelům, kamarádům, známým, abychom se obeznámili s těmito základními zásadními daty a abychom byli informačně vybaveni s případnými diskuzemi, debatami našimi oponenty, i když nevím, zda takové záhyby a niance jsou schopní nějací sluníčkáři postřehnout vůbec a nějakým způsobem vyhodnocovat. Ale je to dobré pro nás, abychom studovali, abychom si vykreslovali ty vazby, jakým způsobem je to všechno provázané. Takže to by bylo vše pro dnešek. Já vám přeju hezký a ničí nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. Samozřejmě tyto pořady najdete buď na stránkách Svobodného vysílače, kde na hlavním portálu svobodný-vysílač.cz kliknete na archiv a tam Studio Tapin Radio, tady ten pořad najdete, anebo nás můžete najít také na kanále YouTube zadáním youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv. A tady samozřejmě v popisu v rámci jednotlivých pořadů najdete i informace o tom, jak nás můžete naladit, jak nás můžete poslouchat a také, jak nás můžete podpořit. Nemyslím pouze finančně, i když za to budeme také rádi, ale samozřejmě podpořit v rámci publicity Svobodného vysílače. Za to budeme rádi především. Zdraví vás Vítek ještě jednou, přeju hezký večer a za 2 dny v pátek od 19 hodin nás tu máte opět s panem VK a s dalšími studii Svobodného vysílače. Hezký večer.